Roková kronika Alexe Kroniky. Aktuální rokový kronice spolu kouknem na data mezi 9. a 15. zářím. Jeden single, jedny narosky a jedno album pro vás z tohohle času tradičně vyštrachal Alex Kronika. Takže vás zdravím. No a tentokrát začneme s Purplama a s jejich albem Fireball. Pátá studiovka od Deep Purple vyšla už před 53 rokama. 15. září 71. roku. Předcházela tomu skoro roční práce ve studiích. Nahrávání se tady oproti původnímu plánu protáhlo o víc jak půl roku. Kapela pracovala ve studiích na několika místech a všechno brzdily koncerty, do kterých tenkrát skupinu tlačili manažeři. A odváděli je tak od nahrávací práce. Na to potom vzpomenul Richie Blackmore. Kytarista o Fireball řekl, že právě kvůli živému hraní bylo málo času i na přípravu hudebního materiálu. Když nakonec placka vyšla, stala se do té doby jediným albem, který Purplové vydali hned ve dvou rozdílných verzích. Původní britská varianta zahrnula Demon's Eye jako píseň číslo 3. Na albu pak docela chyběl song Strange Kind of Woman, který na ostrovech vyšel jako samostatný single. V americký verzi desky potom Strange Kind of Woman nahradil zmiňovaný Démonovo oko přímo i na albu. Celkem sedmička songů na placce vznikala pod rukama sestavy Gillian, Blackmore, Glover, Lord a Pace. Fireball jako deska navázala na úspěch 4. studiovky In Rock a ještě víc než na předešlý placce se v případě Fireballu vyzdvihoval experimentální obsah a žánrová pestrost. Úspěch placky stvrdilo první místo v žebříčcích alb v Británii, Německu, Rakousku, Belgii, Dánsku nebo Švédsku. V Kanadě číslo 24 a severoamerická hitparáda 32. pozice tady, čímž Fireball trumfnul předešlý album In Rock. Právě společně s In Rock a taky s albem Machine Head tvoří Fireball trojlístek nejúspěšnějších alb od Deep Purple a často se o Fireball mluví taky přímo jako o nejvydařenější placce, která kromě hudby zaujme i textově a vůbec dokládá zlatý věk tvořivých schopností Deep Purple. Jenom o jeden den starší než vzpomínaná deska je taky jeden muzikant. 14. září v 71. přišel na svět Jeff Loomis. Narodil se v Seattlu a letos má 53 let. Jeffovo jméno je nejvíc spojovaný s metalovou kapelou Nevermore, hlavně během její existence od roku 1990 až do roku 2011. Jeff přitom krátce působil i v Sanctuary, v roce 2021 hrál taky s Alcatraz, no a po éře z Nevermore byla významná i spolupráce s Arch Enemy. K tomu se ale určitě ještě dostanu. Na kytaru Jeff Loomis začínal už, když mu bylo 10. V 16 vyhrál soutěž Wisconsin Guitar Wars a ve stejném roce se nebál přijít na konkurs Megadeth, který kapela vyhlásila po vyhození Jeffa Younga. Přímo z Megadeth Jeff sehrál několik písní a byly fakt dobrý. Dave Mustaine mladýmu Loomisovi poděkoval, řekl mu, že z něj bude jednou velký kytarista, ale že ho do Megadeth nebere, protože je prostě hodně mladý a kvůli věku se na pozici kytaristy zatím nehodí. Nebyla to z Mustainovy strany vůbec žádná výmluva. Když bylo Jeffovi 34, sdílel z Megadeth pódium už jako hlavní kytarista Nevermore. To bylo v rámci Mustaine's Giants Tour festivalu. No a zrovna v té době Megadeth zase hledali kytaristu a už Loomis se přímo oslovili, aby se k ním připojil. Na podruhý je ale Jeff sám odmítnul. Důvodem tady měla být jeho rozdělaná práce na solovém albu Zero Order Phase. Jeff sám za sebe vydal 3 solový alba, taky 2 instruktážní dívka a kytarový schopnosti mu zařídili i řadu hostování. Třeba na solový placce zpěvačky Alice Whiteglass Arch Enemy. To už když byl Jeff sám součástí téhle kapely. V Melodic Death Metalový bandě nahradil v roce 2014 Nicka Cordella a společně s Arch Enemy vydal celkem 4 desky. K rozchodu kapely a kytaristy tady došlo teprv na konci loňska. Po 9 letech společné práce spíš v přátelském duchu. Nikdo po nikom neplival a když se zkoumali důvody Jeffova odchodu, došlo tu na jeho skladatelské schopnosti. V Nevermore byl totiž Loomis hlavním skladatelem. Frontman Arch Enemy Mike Amott ale Jeffa ke skládání nepustil. Sice ho považoval za skvělýho autora. Loomisův vlastní styl ale nebyl zrovna to, co by definovalo Arch Enemy.
Takže tolik k velkým talentům Jeffa Loomise i k jeho 53. narozeninám. 48 let je potom starý song I Wanna Be Your Boyfriend od Ramones. Samostatně jako single vyšla píseň 12. září v 76. roce. Už od dubna stejného roku byl song známý i z debutového alba od Ramones. Na eponymní placce je píseň songem číslo 4 a k samostatnému vydání singlu pomohlo i to, že píseň nevznikala přímo pro první album. V době nahrávání placky byla už totiž tak nějak hotová. Ramones totiž už v roce 75 vytvořili dvě demíčka s tímhle počinem. Vzpomínaná píseň je pro Ramones druhým samostatným singlem. Ještě před I Wanna Be Your Boyfriend vydali punkrockeři Blitzkrieg Bob jako píseň samostatně. Autorem vzpomínaného songu je potom Tommy Ramone. Bubeník kapely tady prozradil, že píseň I Wanna Be Your Boyfriend napsal jako určitou protiváhu ke tvorbě od Didiho Ramona. Máme tu od něj totiž song I Don't Wanna Walk Around With You, potom třeba písně I Don't Wanna Grow Up nebo I Don't Care. Zkrátka samý I Don't, já nechci. No a už při raný tvorbě Ramones chtěl tohle Tommy vyvážit a proto přišel s písní I Wanna Be Your Boyfriend. Konečně aby se hrálo taky o něčem, co muzikanti chtějí. Přímo podle Tommyho posloužil song kapele k tomu, aby taky trochu ubrali z toho punkového odporu a hněvu a pojali song s humorem, trochu jako přímočarou a milostnou píseň, kterou I Wanna Be Your Boyfriend vlastně docela i je. V songu zazněly taky dost neobvyklý nástroje, třeba 12-strunný kytary, trubkový zvony a nebo zvonkohra. Na píseň pamatoval potom třeba i Pierre Gessle z Roxette, to když v roce 2001 nahrál vzpomínkový album o Ramones The Ramones The Same, tak ani na něm píseň nechyběla. A i v Gesslově vydání vyšel song samostatně i jako single. Co jsem o I Wanna Be Your Boyfriend zjistil, to jsem vám už řekl, tak už jenom poděkuju za váš čas i poslech a připomenu, že v další rokový kronice se společně za týden zaměříme na hudební výročí z rozmezí 16. 22. září. Loučí se Alex, ahoj.